Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás u dalšího epického srovnání na kanále Jdeme žrát. Spousta lidí mi už psala, abych mezi sebou porovnal největší fast foody, který tu máme, to je samozřejmě McDonald's, Burger King a KFC. Tyhle fast foody se mezi sebou docela liší, hlavně to KFCčko, a proto jsem přemýšlel, jak bych to mohl pojmout, aby to bylo fair. A další spousta lidí mi do komentářů psala, abych zrecenzoval nějaký zmrzliny, když už tu máme léto. Tak mě napadlo, že bychom mohli udělat nějaké epické srovnání něčeho, co mají v nabídce všechny tři fast foody. A samozřejmě, že rovnou mě napadly milkshakey. Ano, máme tady opravdu velké srovnání McDonaldu, Burger Kingu a KFC. Ochutnáme dneska jejich milkshakey, porovnáme je mezi sebou a řekneme si, který jsou nejlepší. Hned na začátek vám řeknu, že organizovat tuhle recenzi bylo docela složitý. Sehnat milkshakey ze všech tří fast foodů a přivést je domů tak, aby nebyly roztopený a hnusný, dá docela zabrat, proto budu rád, když tohle video podpoříte lajkem. Pokud do fast foodu chodíte a měli jste tam někdy milkshake, tak asi víte, že ty příchutě, které tam nabízejí, se docela liší. A proto, aby to bylo fair, tak jsem se rozhodl, že z každého fast foodu vyberu dva milkshakey, který mi chutnají nejvíc, a ty mezi sebou porovnáme. Nebudem to protahovat, pojďme se nejdřív podívat, co všechno my jsem přibalili, zabalili, kolik to stálo, a pak to začneme ochutnávat. A jako první to mám balíček od KFC. Vyndáme a koukneme se, co tu všechno mám. Jak se tak koukám, tak nám sem přibalili pořádný množství ubrousků, což u KFCčka není zrovna jako obvyklý, ale děkuju a chválím. A v KFCčku jsme objednali čokoládový milkshake a arašídový. Přiznám se, že ten arašídový mi chutná úplně nejvíc v KFCčku, ten čokoládový je takový jakože na druhém místě. Na chviličku si to odložíme. Dál tu máme pěknou tašku od Burger Kingu. To snad ani nebudu trhat. Pak to tu máme. Mám tady samozřejmě ubrousky zase pěkný množství, děkuju, chválím. Některým z vás se může zdát, že ubrousky k šejkům jsou zbytečný, ale věřte mi, nejsou. Já se vždycky tak zaprasím, že ty ubrousky opravdu oceňuju. Pak tu máme účtenku, tu jsme mimochodem v KFCčku nedostali, což je takový trošku mínus, ale ne moc velký, protože si ty ceny pamatuju. A pak jsme tady dostali nějaký letáček na 1+1 zdarma. A jak tak čtu, tak to dokonce není ani kupon, ale reklama, že každé pondělí 1+1 zdarma. Škoda, že dneska není pondělí, ušetřil bych si 49 korun. Každopádně ale docela pěkná akce na léto. Odložíme na chvilku. A McDonald's. Jak vidíte, tak u Mekáče jsme bohužel žádný ubrousky nedostali, což je škoda, což mě mrzí, ale účtenku tu máme. A další rozdíl, nevím, jestli jste si všimli, ale u těch předchozích šejků byly ty brčka už zastrčený, u Mekáče jsou ale zvlášť zabalený. Nebudem to protahovat, protože ty šejky jsou krásně studený a nechtěl bych přijít o to nejlepší. Ještě jsem vám asi nepředstavil ty šejky, které jsem objednával v posledních dvou fast foodech. V McDonald's to je nový borůvkový šejk, který jsem ochutnal jednou, ale chutnal mi tak moc, že se stal mým nejoblíbenějším v Mekáči. A pak čokoládový milkshake, což je taková klasika. V Burger Kingu ty šejky jsou ale o trošku zajímavější, protože tam nemají takový ty klasický příchutě, jako čokoláda, jahoda a tak dále, ale jestli se nemýlím, tak mají jenom dvě příchutě, a to konkrétně Oreo milkshake a KitKat milkshake. Což popravdě jako pro Českou republiku je docela wow. A jestli si pamatujete moje video ze španělského McDonaldu, tak ten Oreo milkshake jsme tam zrovna na levíčce ochutnávali. Co se týče cen, nebudem brát všechny ty akce, jako je třeba u toho Burger Kingu 1+1, nebo nějaký kupony, co jsou v Mekáči, tak za každý milkshake v KFC jsme zaplatili 55 korun. A tohle je velký milkshake, který má objem 300 ml. V Burger Kingu je stejný objem, taky 300 ml. Tam to stojí o 6 korun míň, to znamená 49 korun za jeden. A v McDonald's velký milkshake má 400 ml a stojí 45 korun. Takže vlastně nejlevnější a největší. Já si myslím, že na začátek by to stačilo a pojďme začít konečně tu bitvu. Začneme asi s Burger Kingem, protože na ten Oreo milkshake se těším asi nejvíc. Já to pro vás asi takhle otevřu, abyste viděli tu konzistenci a abych vám to mohl trošku přiblížit. Už má sice dobrých 15 minut za sebou, ale pořád ta konzistence je taková hodně pohodová. Tedy jak se tak na ten shake koukám, tak je mega sušenkovej. Úplně to voní těma sušenkama Oreo. A docela se mi na to zbíhají sliny. Přátelé, doufám, že jíte nebo pijete něco dobrýho. Pokud jo, tak vám přijdu dobrou chuť a já to jdu ochutnat. Ono je zajímavé, že když se to začíná rozpouštět po těch x minutách, tak se to rozpouští nejdřív takhle po krajích a uprostřed je taková ještě pevná hmota, jestli se podíváte.
Tohle je hrozně sexy. Jo, ten Oreo shake, ten je božský. V tom Španělsku, jak jsme ho měli v Mekáči, tak byl popravdě takový trošku nic moc, protože už jak dlouho jsme ho tam nosili, než jsme to začali natáčet, asi hodinu. A už byl takový jako fakt rozteklý, že to bylo takový spíš jako sušenkový mlíčko. Tohle je paráda. Jo, pokud máte rádi Oreo, tak tohle to je něco pro vás. Navíc po 20 minutách dovozu a mýho kecání je pořád ještě dobrý. Hlavně se podívejte, jak jsem to rozmíchal, tak vlastně ta pevná část se spojila s tou rozteklou a už je to takový prostě jakože krásně smíchaný a ideální. Jediný teda, co bych tomu mohl vytknout, že je skutečně sladký. Je fakt mega sladký, ale to jsou prostě sušenky Oreo. Takže pokud si ty sušenky nebo tenhle ten milkshake dáváte, tak s tím asi počítáte. Bodově, kdybych to měl hodnotit, tak jelikož sušenky Oreo naprosto miluju, tak to bude hodně pěkný 9,5 bodů z 10. Těch půl bodů přece jenom ubírám za tu přílišnou sladkost, ať máme taky nějakou zásobu. Tak, začátek dobrý, pojďme zkusit ten KitKat. Zase dáme pryč to víčko. Tak, ten KitKat má úplně stejnou konzistenci, jak vidíte. Co se mi trošku nelíbí, že mi Káťa ukradla Oreo milkshake. No sorry. Co se mi trošku nelíbí na tom milkshakeu, je ta barva, protože když tam mám KitKat, tak si trošičku asi představuju nějakou jinou barvu. Možná jsem zase zhýčkanej, ale já si to prostě tak představuju. Chtěl bych tam vidět nějakou možná tmavší barvu, ale ok, nebudu to protahovat, protože každá vteřina je teď cena. Pojďme to ochutnat. Nedokážu moc pochopit samotnou chuť toho milkshakeu. Ten je takový jakože rádoby vanilkovej. Ale ten tam ani skoro necítíte, protože těch sušenek křupavých v tom je tak moc, že jakmile si upijete, tak hned v kuse cítíte ty oplatky a začnete je žvíkat. U toho Oreo milkshakeu mi to bylo jasný. Je to prostě Oreo milkshake, je tam spousta sušenek Oreo a má to Oreo příchuť i vůni. Tady to nemá vůni KitKatu a je to spíš takový sladký rádoby vanilkový milkshake s obrovskou spoustou malých kousků KitKatu. Není to špatný, hlavně díky těm oplatkám uvnitř, ale přece jenom ten Oreo milkshake, ten prostě jednoznačně vítězí. Tenhle, kdybych měl hodnotit bodově, tak by to bylo takových solidních 7 bodů z 10, jakože kdybyste mi ho dali, tak si ho docela rád vypiju, ale kdybych měl na výběr, tak si vyberu ten druhej. Tohle to byl Burger King a pojďme na KFCčko. Tak, máme tady zase dva milkshakey. Mimochodem, podívejte se u toho čokoládového. Tady dole, nevím, jestli to vidíte, ale tady dole je ten čokoládový syrup, nebo jak bych to nazval. To je čokoláda prostě. Káťa mi teď říká, že se dívala, jak to nalejvali a že prý nejdřív tam nalejou po stranách toho kelímku ten syrup a pak teprve ten milkshake, což je zajímavý. Mimochodem, teď mě napadá, že než Káťa dopije ten druhý Burger Kingovský milkshake, tak je docela důležitá věc, na kterou jsem zapomněl, a to je design těch kelímků. Takhle si to rychle dáme vedle sebe. Jako břímě nejméně se mi asi líbí ten klímek u KFCčka, protože ten je takový jakože obyčejný. Tady to už vypadá trošičku jakože luxusnějc, s tím, že u Burger Kingu tam máte jakože fakt velký otvor, což je sice asi hezčí a možná i praktičtější z důvodu, že tam jsou ty sušenky, takže kdybyste je chtěli takhle jakože dopijet, ale u Mekáče je to zase praktičtější z toho důvodu, že vám tam nic nepřiletí třeba. Takže to máte takhle uzavřený a že když tam je nějaká muška, tak se tam nejspíš ani nedostane. Takže tolik, co se týče kelímků, a pojďme si otevřít ten arašídový milkshake od KFC. Ono bohužel, jak to nemůžu vypít všechno najednou, tak asi Mikáš bude trošičku znevýhodněn tím, že bude na konci, tak na to prosím berte ohled. Všechny ty milkshakey, jak jsme dostali, tak byly prostě v ideální konzistenci. Jo, pojďme se podívat trošičku blíž na ten arašídovej. Ten má úplně neskutečnou vůni. Voní hrozně krásně arašídově a pojďme to zase ochutnat. Co vám musím říct, co mi připomíná tenhle ten milkshake neskutečně? Snickers. Před pár měsíci byla v Mekáči Snickers zmrzlina, ale ani ta nechutnala tak moc Snickersově jako tenhle ten milkshake, protože ten úplně, ten je parádní. Kdybych tenhle shake měl hodnotit bodově, tak by to bylo zase fakt na pěkných 9,5 bodů z 10 a podle mě je naprosto na stejný úrovni jak ten Oreo milkshake od Burger Kingu. Pokud máte rádi Snickers, pokud máte rádi arašídy, tak tohle se vám bude jednoznačně chutnat. To mi připomíná, že jednou jsme s Káťou chtěli udělat tenhle ten arašídový milkshake doma. Koupili jsme si nějakou smetanovou zmrzlinu, mlíko a arašídový máslo. A ne, nebylo to tak dobrý. A jdeme v rychlosti na ten čokoládový, protože já už začínám být trošku přeslazený. Mimochodem, co musím pochválit u toho KFCčka, a myslím si, že i u Burger Kingu
a dokonce i u mekáče, vlastně o všech tří, že u milkshakeu dávají fakt takový obrovský tlustý brčka, takže si ten milkshake fakt užijete. Tak, takhle vypadá ten čokoládový, ten už je bohužel trošičku rozteklej, ale zase moje chyba, tak to v rychlosti pojďme ochutnat. Čokoládový milkshake v KFC má takovou hodně výraznou kakaovou chuť. Hodně mi to chuťově připomíná takový to Granko kakao. Takže kdybych to měl pojmenovat nějak já, tak to určitě nebude čokoládový milkshake. Bude to prostě kakaový milkshake. Přece jen čokoládovou chuť si představuju trošičku jinak. Možná, že ji dneska poznáme v tom mekáči. Tady je to skutečně taková tmavší kakaová chuť. Ale pořád dobrý. Těch dnešních shakeů, co jsme ochutnali, je přece jenom asi na tom čtvrtém místě ze 4 zatím. Ale pokud máte rádi takovou kakaovou chuť, tak vám chutnat jednoznačně bude. Kdybych ho měl hodnotit bodově já, podle svých subjektivních chuťových preferencí, tak by to bylo asi na takových trošku slabších 6 bodů z 10, ale pořád se to dá pít. A jdeme konečně honem honem na ty milkshakey od McDonald's. A já bych začal asi popravdě tím čokoládovým, protože dokud mám v puse ještě tu kakaovou chuť od toho KFCčka, tak se mi to bude krásně porovnávat a ty rozdíly pro mě budou mnohem výraznější. Tak, otevřem to jejich víčko zase. Jak vidíte, tak ten milkshake od McDonald's je takový jako víc nadýchanej, ale zase, jak už jsem říkal, tak je dost možný, že ta konzistence se trochu změnila, kvůli tomu, že mi to tady chvilku fakt leží už a pojďme to ochutnat. To je fakt hodně zvláštní chuť. Nevím, jestli je to tím, jak to piju po tom KFCčku. Co si pamatuju, ten mekáčovský milkshake, tak podle mě vždycky chutnal trošku jinak. Tyjo, ale tady bych ho fakt nepoznal. Je sice ještě dost studený, ale ta chuť není tak výrazná třeba jako toho KFCčka. Je to takový jako, že fakt pěnový spíš. Jako by to bylo našlehaný, hodně velký vliv na tu chuť má opravdu, jestli je to zmražený nebo ne, a dokonce tak velký vliv, že třeba bych tu chuť ani nepoznal, kdybyste přede mnou dali mražený milkshake a milkshake, který tady už třeba 30 minut leží. Čokoládový milkshake od mekáče ve srovnání třeba s tím KFCčkovým, tak má takovou více mléčnou chuť. A je takový jemnější. A když se podíváte, tak to má takovou jakože fakt pěnovou konzistenci už. Což kdyby bylo zmražení, tak by bylo samozřejmě mnohem lepší a mnohem chutnější. Jinak objektivně, kdybych měl porovnávat jenom ty chutě mezi čokoládovým milkshakem z mekáče a z KFC, tak ten z mekáče asi vítězí, ale fakt jenom třeba o půl bodu. Takže kdybych ho měl hodnotit bodově, tak by to bylo na 6,5 bodů z 10. A pojďme se podívat na ten borůvkovej, který teda nahoře je úplně samá pěna. Jestli se podíváte, tak tady je krásně vidět, jak se to rozdělilo, což se mi jako popravdě moc nelíbí, ale zase je to naprosto můj problém, jo, protože milkshakey by se měly pít chlazený, jinak to není milkshake. Každopádně ale, teď když se podíváte na tu konzistenci, tak už je bohužel, jak jsem říkal, taková trošku pěnová, takže na tu konzistenci prosím nepřihlížejte a budeme hodnotit jenom tu chuť. Mimochodem dole ještě takový trošku zmražený, takže aspoň takhle to můžeme ocenit. Jo, ta borůvka se v mekáči docela povedla, fakt hodně příjemná chuť a i po těch x minutách, co mi to tady leží, tak se to dá ještě pít. Kdybyste chtěli bodový hodnocení, tak by to bylo na fakt pěkných 8 bodů z 10. Takže přátelé, tohle to byla velká bitva milkshakeů z českých fast foodů. Za mě jednoznačně vítězí Oreo milkshake z Burger Kingu, protože... Come on, to jsou Oreo sušenky, kdo by je neměl rád. Teď se vám zobrazí taky první tři místa podle mýho hodnocení. Samozřejmě to hodnocení je jako vždycky naprosto subjektivní, podle mých osobních chutí. Je možný, že vám budou chutnat nějaký jiný milkshakey. Dneska jste tady viděli nějaký můj názor, viděli jste ty ceny, kolik to stojí, viděli jste víceméně tu konzistenci, co ve kterým milkshakeu najdete a tak dále a tak dále. Tak snad vám to pomůže vybrat si váš nejoblíbenější milkshake. Tady vám vyskočí jako vždycky hlasování, tam mi můžete dát vědět, který z dnešních milkshakeů se vám líbil nejvíc. Pro dnešek je to všechno, doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud jo, tak nezapomeňte jako vždycky na palec nahoru. Určitě ho sdílejte, ať se na to můžou podívat i vaši kamarádi. Díky moc, že jste se dneska dívali a budeme se těšit u dalšího videa zase. Ahoj! Hrozně nezávidím lidem, kteří mají alergii na arašídy, protože tohle to asi nikdy neochutnáte. To bylo pro mě.